Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné. Kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Dá se věřit vlastním očím? Vidíte tu šachovnici? Oči vám řeknou, že je tenhle čtverec tmavší než ten tady. A teď se podívejte znovu. Jak vidíte, oba mají přesně stejný odstín. Jako naše příběhy. To, co vypadá černě nebo bíle, může být nakonec stejně šedé. Ale pozor, víte přece, že se vás snažíme nějak vyšachovat. Autogramiády jsou vítanou příležitostí pro autory i čtenáře. Prvním to dělá dobře, druzí získají památku. Jistě, každý autor nemůže pořádat autogramiádu. A to platí i pro klienty literárního agenta Stena Traska. Jenže toho teď čeká tak kolosální situace, že ji prostě nemůže s klidem odepsat. Literární agent. Stan Trask je svým vlastním pánem a zastupuje spisovatele už 12 let. Specializuje se na autory brakové literatury a romantických příběhů. Ne, jak už jsem vám řekl, je to nádhera. Podle mě je to vaše nejlepší dílo. Dohnalo mě k slzám. Jo, vážně. Vázané i brožované vydání. A k tomu patří i filmová práva a milionový honorář. Profese literárního agenta není snadná. Konkurence je tvrdá a často se chodí spát až pozdě v noci. Ale Stanovi se dařilo skvěle. I když především proto, že své klienty okrádá. Jo, takže od vás potřebuju už jen $5,000. Proč? No, tisk něco stojí a reklama taky. Nemůžu to všechno financovat z vlastní kapsy. Ano, je to na spadnutí. Bezvá, výborně. Jo. A poslyšte, ten šek potřebuju proplatit v hotovosti. Přesně tak. Jo. A musím končit, ano? Zajdeme někdy na oběd. Jo, naschle. Mary Jane, co vy tady? Nemáme přece schůzku. Ne, Stane, to opravdu nemáme. To zní rozlobeně. Co moje přílivy lásky? Váš rukopis, mám ho tady. Je to nádhera, je to ten nejlepší romantický příběh, co jsem četl. Je dojemný. Určitě se vám to podaří vydat. Jenom od vás potřebuju ještě 2,5 000. Nic víc, Stane? Jen 2,5 000? A kolik jsem vám dala od chvíle, co mě zastupujete? Podívejte, Mary Jane. Skoro $12,000. Přitom mi nevyšla ani řádka. Ale já za to nemůžu. Ty ostatní romány nebyly tak skvělé, ale tohle je bomba, skutečný trhák. Určitě se to povede vydat. Nechte to no být, tak. končí. Počkejte, jak to myslíte? Najdu si jiného agenta, někoho solidního. A teď mi laskavě vraťte moje peníze, jinak vás dám k soudu. Počkejte, to nemůžete, to nejde. Proč ne? Jste zloděj a Počkejte, okradl no jste mě, tak klid, tečka. zbytečně se rozčilujete. Jen klid, poslouchejte, no tak. Počkejte na mě. přece, chci s vámi jenom mluvit. Není ne, o čem, sakra, je konec. mlčte už. Mary Jane? Mary Jane? Vidíte, co jste způsobila? Stan ještě nikdy nikoho nezabil. Ale nijak ho to nezaskočilo. Tělo zahrabal do umělé zahrádky umístěné v atriu. V novinách se objevila jen malá zmínka o tom, že se pohřešuje jistá Mary Jane Latemová. Nikdo nevěděl, že u něj ten večer byla. Zdálo se, že mu ta vražda prošla. Jenže pak vymyslel další plán.
Přílivy lásky byly dobré a Stan věděl, že pro román vydavatele najde. A když je Mary Jane mimo hru, schrábne všechny peníze sám. Stvořil fiktivní autorku Lucille Carnesovou a poslal román nakladateli, který ho okamžitě koupil. Z knihy neexistující autorky se stal hned po vydání bestseller. Ne, už jsem to říkal, že nepořádá autogramiády ani veřejná vystoupení. Paní Carnesová si chce chránit soukromí. Ani jsme ji nesměli vyfotit na obálku. Co vám mám říct? Prostě nechce. Všechno šlo podle plánu, jenže pak Stan dostal vzkaz, který ho strašil až do konce života. Anonymní hlas mu oznámil, že sama Lucille Carnesová podepisuje v Robinově knihkupectví Přílivy lásky. Stan se musel jít podívat, kdo se to vydává za Lucille. Co se to děje? To přece není možné. Vypadala úplně jako Mary Jane Latemová. Pardon, můžu se podívat na tu knihu? Klidně. Divný, co? Přepsala jméno na Mary Jane Latemová. Na moje otázky neodpověděla. Dokonce se tak i podepsala. Mary Jane Latemová. Kdo to je? To nevím. Není možné. Musí tu být. Musí tu být. Policie dostala anonymní upozornění a tak Stana sledovala. Našlo se dost důkazů pro to, aby ho usvědčili z vraždy 1. stupně. Stan Trask byl odsouzen na doživotí, ale po 6 měsících trestu seskočil bývalý literární agent z hromady knih a oběsil se. Kdo byla ta žena na autogramiádě? Duch Mary Jane Latemové? Nebo jen někdo podobný? Pokud ano, kde se tam vzal? Měla Mary Jane dvojče, které se chtělo Stanovi pomstít, nebo snad zaúřadovalo Stanovo špatné svědomí a on si to všechno jen představoval? Je tento příběh o autogramiádě pravdivý? Nebo je to jen červená knihovna? To se dozvíme na konci pořadu. Teď už nás ale čekají 3 studenti, které vyděsí duch konfederačního generála. Natáčet filmy je dnes snazší než dřív. Na svou šanci čekají tisíce Stevenů Spielbergů. Potřebná výbava je přenosná a pořídit si ji může celkem kdokoliv. Zack Rosbart je průbojný režisér, který má energii a odvahu mládí. Ale pro svůj nejnovější projekt bude potřebovat sebrat veškerou kuráž. Jako režisér zažije atmosféru natáčení doslova na vlastní kůži. Duch z hrobky. V noci zuřila bouře. Se Zackem a Matty jsme šli na místní hřbitov natáčet studentský film o generálovi konfederace Wesley Vanderhornovi. Říkalo se, že jednou za rok vstává z hrobu a šavlí značkuje těla svých obětí Véčkem, počátečním písmenem svého jména. Hele, co to děláš? Mám z toho husí kůži. Měl bychom se zdechnout. Erik má pravdu. Nikdo nám to nedovolil. Vždy jste byli pro, teď mi nemůžete cuknout. Přestaňte brblat a dělejte vyděšený. Jo, to je ono, jo, fajn, jen tak dál. Počkej, stop! Někdo tam je? Třeba to byla Veverka. Jo, možná. Nebo třeba generál Wesley Vanderhorn.
Chystá se useknout pár jenkýských hlaviček. Bráchův kamarád má kámoše a ten prej zná někoho, koho tady fakt zamordovali konfederační šavlí. Taky jsem to slyšel, ale jsou to jenom keci. A jak ty to víš? Protože žádný duchové neexistujou. Takže se nemáte čeho bát, ne? Zack byl nesmírně tvůrčí a měl spoustu skvělých nápadů. Jenže jsem si začínal myslet, že tenhle mezi ně nepatří. Jdi vyzkoušet ty dveře. To je divný. Nejsou zamčený. To vidím. Asi, aby mohl generál ven a někoho tou šavlí zohavit. Už toho nech. No jo, klid, promiň. Jen se snažím navodit atmosféru. Tak pokračuj, dělej, jdi tam. Natočený, tak vypadnem. Ne, počkej, ještě ne. Co? Otevři rakev, chci toho generála pořádně zabrat. To teda ne, hrabe ti? Jen ji otevři a pak už může mít, jo? Slibuju, jo? Tak dělej, zvedni to. Tak to udělej, ať můžem vypadnout. Zaverte. Vypni kameru, dělej! Dělej! Jo, jasně, už je to. Může mi sakra někdo vysvětlit, jak se do uzavřený rakve dostaly můry? Možná je někde prasklá. Dovnitř vlezly larvy a z nich se pak vylíhly můry. A nebo je tam dal Zack, aby nás vyděsil. V životě jsem tady nebyl, přísahám. Je mi to fuk, jak se tam dostali. Chci odsud vypadnout a myslím to opravdu smrtelně vážně. Já taky. Počkejte. Neměli bychom se aspoň mrknout, jak vypadá? No tak. To je teda Jo. Fajn, tak můžeme zmizet. Ne. Co to děláš? Beru si tu šavli. To přeci nemůžeš. Vždyť okrádáš mrtvýho. To je znesvěcení hrobu. No jo. Tu haxnu tam vrátím, ale šavli si beru. On pohnul hlavou. Mám dost, já padám. Počkejte, kam se živete? Počkejte! Halo! Já! Pomoc! Uvízla mi tam ruka! Pomoc! Pomozte mi! Nemůžu vstát! Musíme mu pomoct. Jsou zamčený. Mládeži, Zbytov není žádné hřiště, jasný? A hrobka je posvátné místo. Nechte mrtvé na pokoji. Dělejte! Pomozte mi! Krvácí ti ruka. Generálova značka. Udělali všem, které zabil. Máš štěstí, že žiješ. To je blbost. Generál je mrtvej. Hele, ta šavle. Jak se mu dostala zpátky do ruky? Tak co vy na to? Opravdu se generálův duch probudil, aby bránil hrobku? Nebo
Zack prostě spanikařil a všechno si způsobil sám. Jenže, jak byste vysvětlili to krvavé véčko? Opíral se příběh o duchu o skutečný základ? A nebo pravdu dávno odvál čas? Na konci pořadu vám řekneme, jestli byl tento příběh pravdivý. Ale teď už nás čeká učitelka, která se setká s tajemnou žačkou. Panenky vypadají, jako by měly svou vlastní osobnost. Někdo by řekl, že mají ducha. Každá holčička má svou oblíbenkyni, se kterou si vydrží po celé hodiny veselé hrát. Susan Franklinová je už velká, ale osud jí přinese zvláštní panenku. A výsledek nebude zdaleka veselý. Panenka. Byl to můj první den v roli učitelky a měla jsem pocit, že jsem si vedla náramně. Děcka byla bezvadná. Cítila jsem uspokojení, ale i únavu. Vždycky jsem si přála učit na základní škole a to se mi splnilo. Nashledanou. Ty jsi Ashley, viď? Vyučování přeci skončilo. Tak můžeš jít. Venku už na tebe nejspíš čeká maminka. Můžete mi vrátit tu panenku? Panenku? Jakou panenku, Ashley? Rebecca má růžové šatičky, dlouhé hnědé vlásky a umí mrkat. Je mi líto, ale já tvou panenku nemám. Máte a já chci, abyste mi ji zítra přinesla. Ashley, možná jí má nějaká tvoje kamarádka. Nemám ji. Ale máte, proč tvrdíte, že ne? Ahoj, mami. Koukám, že už jsi skončila. Jaký byl první den? Celkem to šlo. Nic víc? Šlo to? Čekala bych, že budeš nadšenější. Ne. Jaké tam máš žáky? No, je tam jedna holčička. A co je s ní? Asi nic. Ani nevím. Jsem utahaná. Plná třída preckou dá zabrat. Nedáš si čaj? Ne, ani ne, díky. Jsou v garáži ještě ty panenky? Asi ano. Proč se ptáš? Jen mě tak něco napadlo. Pořád jsem musela myslet na Ashley. Co vlastně hledáš? Ani nevím. Prostě... Mami, ta je moje? Vlastně patřila kamarádce. A které? Jmenovala se Ashley. Já kamarádila s Ashley. Ta pana je její. Proč si ji nepamatuju? Pamatuju si své kamarádky. Susan, já... Tohohle dne jsem se vždycky bála. Jak to myslíš? No, víš... Když ti bylo 8, byla Ashley tvoje nejlepší kamarádka. Dělali jste spolu všechno. Byli jste úplně nerozlučné. Jednou byla Ashley u nás doma a hráli jste si na hostinu. Strašně jste se s panenkami vydováděli. Bylo už pozdě. A pro Ashley si přišla maminka, aby si ji odvedla domů. Ashley měla druhý den zase přijít, takže ti tam nechala svou nejmilejší panenku. Jenže už nepřišla. Ashley i její maminku zabil
opilý řidič, který do jejich auta čelně narazil. Snažila jsem se ti to vysvětlit, ale bylo to pro tebe takové trauma, že jsi to odmítala přijmout. Podle doktora si to vytěsnila z paměti. Nevěděla jsem, co dělat. Tak jsem o Ashley už nikdy nemluvila. Už si vzpomíná. To nic. To přejde. To nic. Druhý den jsem vzala panenku do školy. Věděla jsem, že ji budu muset Ashley ukázat. Jen jsem netušila, jak zareaguje. Dozor na hřiště říkal, že mám za vámi přijít, paní učitelko. Chci s tebou mluvit, Ashley. Je to ta panenka, o které jsi mluvila? Rebeko, moc si mi chyběla. Strašně se mi stýskalo. Víš jistě, že to je tvoje panenka? Jo, poznám Rebeku a Rebeka zase mě. Víte, Rebeko? Říká, že ano. Víš, na světě je spousta panenek v růžových šatičkách a s hnědými vlásky, jako táhle. Já vím, jenže nemají takové červené srdce. Červené srdce? Nepamatuješ se? Zatím ahoj. Dík, že jsi mi ji pohlídala. Najednou jsem si vzpomněla. Pořád jsem musela myslet na to, jak se tahle Ashley podobá mé dávné přítelkyni. Tak jak to bylo? Byla Ashley převtělením Susaniny kamarádky? Možná ne. Koneckonců spousta holčiček se jmenuje stejně. Jenže jak by tahle Ashley mohla vědět o panence s namalovaným srdcem? Šálili snad Susan smysly? Myslíte, že je tento příběh skutečný? A nebo si s pravdou hrajeme? Jako malé děti. Jestli byl tento příběh pravdivý, to se dozvíme na konci pořadu. Ale teď už nás čeká nářadí obdařené prapodivnými vlastnostmi. Řemeslník si dává na své nářadí pozor. Ale pokud jste domácí kutilové, víte, že někdy něco záhadně zmizí. A už to nenajdete jako tu ponožku do páru, kterou člověk hledá. Hubert Woodcock je dobrý řemeslník. Nemá rád, když mu nářadí někam mizí. A když použijete jeho věci, možná tím riskujete svůj život. Hubertova kletba. Zrovna jsem nastoupil v Bainbridgeově továrně na nábytek a byl jsem nadšený. Firma se po celém světě proslavila vynikajícím řemeslným zpracováním a já jsem konečně našel místo, kde by ocenili mé schopnosti. Jak to vypadalo, sešli se tu bezva lidi. Jen jeden byl trochu zvláštní. Jmenoval se Hubert a byl tam už léta. Pocházel z Londýna a všichni tvrdili, že je snob, ale stejně jsem se s ním snažil vycházet. Nádherná práce. Díky. Jsem George Remsen. Prý jste z Anglie. To jsem. Hubert Woodcock. Nenechte se rušit. Každé pracoviště má svá nepsaná pravidla. Člověk je časem pochopí, ale já měl dostat pořádnou lekci. Máte fakt parádní nářadí, Huberte. Ne! Jo, moc se omlouvám. Georgi, není ti nic? Jo, dobrý. Omlouvám se, že jsem vás před tou kletbou nevaroval. Kletbou? Hubertovou kletbou. Co? Jakou kletbou? Přečtěte si to. Pakliže přítel nářadí si vypůjčí, štěstí ho nemine.
Však vezme-li jej člověk bez svolení, či jej snad přímo z cizic zkusí, pak Hubertová kletba potkati ho musí. To je snad vtip. Skutečně to tak je. Byl jste jen nevinná oběť. Chtěl jsem vás varovat, ale už bylo pozdě. Má prokletý nářadí? No jo. Pocházím z řemeslnické rodiny, která sahá až do 5. století. A jeden z mých předků, taky Hubert, pomáhal vyrábět stůl krále Artuše. Jako fakt? Jako fakt? Můj předek se skamarádil se slavným kouzelníkem Merlinem, který jeho práci obdivoval. A ten nářadí začaroval tak, aby smůla postihla každého, kdo si ho vezme bez dovolení. Ta plaketa byl strýcův nápad. Považoval to za slušnost, aby lidi nejdřív varoval. Vy mu to baštíte? No jo, viděl jsi, co se stalo. Stačí mě požádat a nic zlého se vám nestane. To kladivo mělo uvolněný topůrko. Žádný prokletí neexistuje. Kde pak? Celý týden šlo všechno normálně. Jenže pak jsem jednou zůstal v práci déle, abych si něco dodělal. Pořád jsem musel myslet na to, co se stalo první den, na tu takzvanou kletbu. Prostě se mi nechtělo věřit těm báchorkám o Merlinovi. Musím se přiznat, že jsem neodolal pokušení. Musel jsem tu kletbu vyzkoušet. Potřeboval jsem elektrický šroubovák. Hubertův byl po ruce a přímo si říkal o vypůjčení. Pěkná kletba. Ahoj, Huberte. Nazdar, Denny. Nemáš lepší nástavec? Co se ti stalo? Řízl jsem se. Georgi, ty jsi spůjčil můj šroubovák. Tvůj šroubovák? To ne. Mám svůj. Tak jo, něco jsem potřeboval udělat. Je elektrický, no. Proč jsi mě nepožádal o svolení? Protože za to nemohla ta kletba. Prostě to byla nehoda, jasný? Dávej si bacha, Georgi. Nevíš, s čím si zahráváš. Další dny jsem používal jen svoje nářadí a k žádným nehodám nedošlo. Jenže pak... No bezva, teď ne. Měl jsem rozdělaný stůl a potřeboval jsem ho dokončit v termínu. Pak jsem si všiml Hubertova žebříku opřeného o pluk. Huberte, odešlo mi světlo. Můžu si půjčit svůj žebřík? Jistě, Georgi. Jen si posluš. Díky. Není ti nic? Jo, je mi fajn. I když je to div, že jsem zrovna spadl z tvýho žebříku. Jak to? Dovolil jsem se ti přesně podle toho varování, takže proč jsem slítnul? Řeknu ti proč, protože jsi prostě magor. Koukni na to. Kdyby se z toho dotknul, seš teď na škvarek. Tady máš odpověď. Požádal si o svolení a měl si štěstí. Ta kletba ti zachránila život. Věříte v tuhle kletbu? Byla příčinou Georgeových zranění a potom mu zachránila život?
Byla to jen nějaká taškařice, nebo kletba skutečně existovala už stovky let? Rozhodněte, zda byl tento příběh ukován na kovadlině pravdy, nebo jsme použili nástroje falše. Jestli je tento příběh pravdivý, to vám povíme na konci pořadu. Ale teď už nás čeká ordinace, kde se dějí nevysvětlitelné věci. Vyšetřovali vám někdy sluch? Jsme vystaveni dost značné hlukové zátěži. A tak dost lidí špatně slyší. Naštěstí jsou naslouchátka skutečně maličká. 10letá Katie Conwayová je však přesto odmítá nosit. Jenomže důvodem nejsou její uši, ale možná spíše tajemná zákoutí její mysli. Sdílená vize. Když člověk vykonává lékařskou praxi už nějaký čas, začnou mu dlouhé a náročné ordinační dny trochu splývat, jenže na tenhle den skutečně nezapomenu. Katie Conwayová na vás čeká na 5. To je divné. Nedávno tu byla. Jste nová? Já jsem Sára, jen tady dneska zaskakuju. Katie byla tichá a chytrá holčička. Měl jsem ji v péči asi tak měsíc. Paní Conwayová. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Tak jak pak se má naše princezna, co? Jsme tu kvůli naslouchátku. Všiml jsem si, že ho nemá. Ví, že by ho měla nosit, ale nemůžu ji k tomu přinutit. Tak ukáž. Máte ho tady s sebou? Ano. Dejte mi ho. Jistě. Katie ví, jak je důležité, aby ho nosila ve škole, ale taky třeba, když si jenom hraje nebo jezdí na kole. No, podle mě je zcela funkční. Tak. Katie, hezky mi pověz, jestli tě to bude někde bolet. Určitě je to nejdřív nepohodlné, ale nosit ho prostě musí, že? Dobře. Katie, tak proč pak nechceš nosit to naslouchátko? Nelíbí se mi. Přesně tak odpovídá i doma. Řekněte jí, že ho prostě musí nosit. Já si už nevím rady. Pojďte se mnou, paní Conwayová. Ať si můžeme promluvit. Ale jistě. Děkuji. Zůstaňte s Katie a něčím jí zaměstnejte. Ať si třeba něco kreslí. Samozřejmě, pane doktore. Neměla bys to pohodlnější za vyšetřovacím stolem? Chceš si kreslit? Tady je to docela útulné. Víš co? Než přijdou, můžem si na něco zahrát. Co ty na to? Co si hrát na hádání? Mysli si číslo mezi 1 a 100, strašně se soustřeď a já ho zkusím uhodnout. Jsi pro? Ukaž. Tak jo. Už si myslíš? Správně. Jak jste to uhodla? Já nevím. Určitě jsi to myslela? Neděláš si legraci? Ne, nedělám. 22 jezdím do školy. Tak ještě jednou. Tentokrát budete hádat jméno.
Byla to Stefany? Ano. Moje nejlepší kamarádka ze školy. A vy jste ta nejlepší hadačka, co znám. Katie, proč nechceš nosit naslouchátko? Někdy, vlastně dost často, se bojím toho, co slyším. S tím naslouchátkem. Bojím se, že toho uslyším ještě víc. Bolí tě to uvnitř, co? Tam v hlavě. Řekla jsi to mamince? Nejdřív jo. Jenže jí to tak vyděsilo. Ale to jsem nechtěla. Tak jsem řekla, že už to nebolí. Jenže bolí. Někdy to strašně bolí. A taky slyším příšerné zvuky. Je to hrůza. Já vím. Vy jste je slyšela taky? Ty zvuky, co slýchám. Myslím, že ano. Můžete to zarazit. Abych je už neslyšela. Prosím. Je ti špatně? Bože. Pane doktore, nemám vaše vzdělání ani zkušenosti, ale měl byste Katie poslat na tomograf. Na tomograf? Domnívám se, že má na mozku nádor. Nádor? Proč pak si to myslíte? Řekněme, že jsme měli moc zvláštní zážitek. Neptejte se mě proč, ale z nějakého důvodu jsem té sestře věřil. Pane doktore, koukám, že jste tu měl dneska zase tu malou konvejovou. Poslal jste ji na tomograf? Má nádor, který tlačí na sluchové centrum, ale dokážeme si s ním poradit. Ještě, že jste na to přišel. To ano. A až se uvolní nějaké sesterské místo, zkuste sehnat tu paní, co včera zaskakovala. Sáru. Promiňte, pane doktore, včera nikdo nechyběl, takže jsme ani neměli nikoho na záskok. To není možné. Víte to? 100%. Když přišla Katie na kontrolu, vyprávěla mi o všem, co zažila se Sarou, se sestrou, kterou jsme už nikdy nenašli a o které jsme už nikdy neslyšeli. Kdo byla ta Sara? Proč tam ten den byla? Jak dokázala navázat s Katie psychické spojení? Opravdu slyšela to též, co Katie? Nebo šlo jen o intuici? Dopřáli jsme v příběhu o milosrdném andělu sluchu výmyslům? Nebo se to stalo? Za okamžik už uvidíme, které příběhy byly pravdivé a které byly jen a jen fikcí. Teď už se podíváme na dnešní příběhy, které byly inspirovány skutečností a které byly zcela vymyšlené. První byl literární agent, který se pokusil pohřbít svou klientku. Nechte to být, No končí. tak, počkejte, jak to myslíte? Najdu si jiného agenta, někoho solidního. A teď mi laskavě vraťte moje peníze, jinak vás dám k soudu. Počkejte, to nemůžete, to nejde. Proč ne? Jste zloděj a Počkejte, okradl jste klid, mě, zbytečně se rozčilujete, jen klid. Přestaňte Poslouchejte mě, no tak mě poslouchejte, počkejte přece, chci s vámi jenom mluvit. Není o Ne, čem, sakra, konec. mlčte už, proboha! Mary Jane? Mohl by se podobný příběh odehrát? Možná, ale my si ho vymysleli.
Podívejme se znovu na studenty, kteří si dovolili rušit posvátný klid mrtvých. Oho, to je teda hnus. Jo. Fajn, tak můžeme zmizet. Ne. Co to děláš? Beru si tu šavli. To přece nemůžeš. Vždyť okrádáš mrtvolu. To je znesvěcení hrobu. No jo, tu haxtu tam vrátím, ale šavli si beru. On pohnul hlavou. Opravdu se něco takového stalo? Ale kde pak? Výmysl. A co ta učitelka, která potkala převtělení své dětské přítelkyně? Víš, na světě je spousta panenek v růžových šatičkách a s hnědými vlásky, jako tahle. Já vím, jenže nemají takové červené srdce. Červené srdce? Nepamatuješ se? Jestli myslíte, že jsme vycházeli ze skutečnosti, pak ano. Podobný příběh se stal před mnoha lety jedné učitelce na Floridě. A co pak jste si mysleli o tom podivném, očarovaném nářadí? Máte fakt parádní nářadí, Huberte. Ne! Moc se omlouvám. Jau, Weiss. Georgi, není ti nic? Jo, dobrý. Omlouvám se, že jsem vás před tou kletbou nevaroval. Kletbou? Hubertovou kletbou. Co? Jakou kletbou? Přečtěte si to. Pakliže přítel nářadí si vypůjčí, štěstí ho nemine. Však vezme-li jej člověk bez svolení, či jej snad přímo zcizit zkusí, pak Hubertová kletba potkati ho musí. Něco tak podivného se přece nemohlo stát. Omyl. Pravda. Tohle se stalo jednomu dělníkovi na pobřeží Mexického zálivu. A co ta tajemná sestra, která se dokázala psychicky spojit s malou holčičkou? Můžete to zarazit, abych je už neslyšela. Prosím. Byl tento příběh skutečný? Ale kde pak? Byla to fikce. Ještě považujete skutečnost a fikci za protiklady? Nebo se skutečnost a fikce prolínají? Pravda je, že snažit se najít jednu bez druhé je úkol skutečně téměř nemožný. Tak nashledanou. V českém znění Jiří Plachý, Svatopluk Šuler, Ivan Jiřík, René Slováčková, Jiří Hromada, Jana Altmanová, Ludmila Mulínová, Jiří Plojhar, Karel Richter, Eliška Nezvalová, Dan Margolius, Julie Alexandridisová, Jan Wagner. České znění připravili překlad Zbyněk Ryba, zvuk Radim Štětina, produkce Lea Suchánková, Jana Prášilová, dialogy a režie Jitka Kučerová. Ve studiu Můstek vyrobila TV produkce SRO pro FTV premiéra SRO, televize Prima v roce 2001.